comes a time when we hit a certain cold, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest. Tento benefiční koncert vznikl v týmové spolupráci našich učitelů a našich zaměstnanců. Je to hezké, když se lidé dovedou sejít a pomoci druhému a dát to jasně zřetelně najevo. A já si myslím, že to je dobrý znak toho, že naše město má zdravé jádro. We're making, we're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. Well, send them your heart, oh, so they know that someone cares. So their cries for help. Bylo to úžasný, jako překvapilo mě to, kolik přišlo lidí a bylo to hezký, opravdu pěkný. Ta podpora je úžasná. Lidi jsou ještě pořád dneska takový, který to zajímá, když se něco děje někomu. Tak za to děkuju, a to je úžasný. Když člověk nemá zdraví, nemá ve své podstatě nic, tak jsem tu, abych pomohl tomu člověku, který to potřebuje. A je to naše Dorotka. Návštěvnost při dnešním večeru byla krásná a nezbývá nic jiného říct, než děkujeme všem Děčíňákům, kteří přišli podpořit tuto akci. Moc se mi to líbilo a všichni, co zde vystupovali, si zaslouží velký dík.